Silva to bude. Ne! Zkrátíš jako poražený zřiště, takže teďka to určitě úspěch není. Ale zpětně si myslím, že to úspěch bude. Udělali jsme dobrou značku Karviné v Evropském poháru. Skončili jsme druzí v Českém poháru, což je taky škoda. A teďka vlastně druhé místo, takže možná za měsíc to bude lepší. Fanoušci neskutečný celou sezonu a jsem to říkal, že máme nejlepší fanoušky. Prostě aby na každý zápas venkovní ve finále nebo i v semifinále, ve čtvrtfinále přijelo prostě 50 lidí, tak je to obdivuhodné. Někdy to bylo víc jak 50 samozřejmě a jsme za to neskutečně vděční. Je to náš osmý hráč, dávají nám obrovskou energii a sílu a za celý tým a za tu celou sezonu, co pro nás dělali, strašně děkujeme.